Fotbalové soustředění krom velkého počtu tréninků a několika přípravných zápasů poskytuje také spoustu volného času. Pojďme se podívat, jak ho tráví fotbalisté Bohemians. Oblíbenou tradicí po obědě či večeři je pokec u kafíčka, respektive u čaje, když už jsme v tom Turecku. Silný černý čaj je místní specialita. Nejvíce volného času mají hráči po večeři, tedy pokud zrovna nejsou na řadě s individuálním pohovorem u trenérů. Nejradši odpočívám, protože to je zrovna chvilka bez tréninku, tak si člověk rád odpočíne. Hodně čtu, na pokoji jsem s klukama, je sranda. Když se k večeru člověk projde po hotelu, najde klokany na různých místech, nejčastěji s telefonem v ruce. A někdy i v dost neobvyklých pozicích. Protahuješ, ne, u toho rovnu? Jo. Když takhle seš půl hodiny, takhle. To je uvolňující, ale. Z televizní nabídky na pokoji má radost Till Schumacher. We have here 13 journal TV channels, so it's for me like home. So I'm watching a lot of TV, maybe more than when I've been at home. Volného času si večer naopak vůbec neužijí maséři a fyzioterapeut, jejich služby hráči využívají každý den. Fotbalistům a soustředěním tak nějak neodmyslitelně patří PlayStation, který nechybí ani zde v Turecku. Tak běž! Centro! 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 Někteří si však místo videoher našli náhradu. No, dělal jsem anketu a slyšel jsem, že ti nejdou Monopoly vůbec. Nejdou. Ale někdo to sem přivést musel. Kurna, dáčíš.